Čau, tady Sajtam a vítám vás u mého prvního videa. Mé první video bude takový tutoriál, kde shlédnout filmy zdarma. Určitě mnoha z vás, pokud mě vůbec nikdo bude sledovat, tak nevíte, kde shlédnout nějaké filmy zdarma. Já jsem taky vždycky nevěděl, třeba já jsem napsal do Google, třeba já nevím, nějaký film, který jsem chtěl shlédnout, tak nějaký ten film ke shlédnutí zdarma. Jo, vždycky jsem to měl na nějaké stránce, kde byly viry. A my si teďka ukážeme, na jaké schránce, omlouvám se, na jaké stránce filmy shlédnu zdarma a bez viru. Omlouvám se, když tak, jsem trošku nemocný, ale omluvte mě. A když tak, je to moje první video, takže berte s odstupem to, že nejsem nějaký zkušený let's player, jo, a prostě, takže berte to s odstupem, kritiku. Tak, a my slušme na to. Najdu si na internet a do internetu napíšu sledujufilmy.cz. Tak a teďka se mi tady najde taková hezká stránka a tady mám spoustu filmů. Můžete i vidět, že stránka je určitě bez viru, protože většinou ty stránky, co jsou, tak já nevím, třeba, jo, oni tady mají něco blablabla, webnode.cz, oni tam vždycky mají tu webnode, protože to je jakoby stránka zdarma a oni tam dávají víry, ale tyhle stránky vlastně většinou s tím CZ jsou placené a tam se jim víry nedá, nevyplácí dávat. Tak, takže ale k věci. Takže najeli jsme si stránku, na stránku tady máte zkoušené filmy, co existují. Je jich tady strašná spousta. A tady si právě můžete vyhledat ten film, který chcete shlédnout. Takže já například napal Harry Potter. A je tu všech 7 dílů. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. I dokonce Requiem smrti část 2. To se jen tak nevidí na nějakých stránkách. Teď si můžete ověřit shlédnutí. Nebo třeba ještě, já nevím co. Třeba Velký biják. Jo, to je taky sranda docela. Hezká pohádka. Takže takové filmy můžete prostě shlédnout na téhle stránce. Pak tady máme seriály, trailery, jo. Prostě můžete tady shlédnout skoro všechno a to, co je nejdůležitější, zdarma. Ukázky z filmů, reportáže z premiér, anebo TV spoty. Tak, takže my si dáme zpátky na filmy. Doufám, že jsem vám aspoň trošku poradil a pokud se vám líbilo video, nebo pokud jste nevěděli, kde vlastně se podívat na film zdarma, já jsem vám trošku pomohlo, to moje video, nebo tutoriál, tak dejte like, nebo odběr po případě, a pokud to bude mít aspoň trošku úspěch, toto video, tak určitě budu natáčet další tutoriály. Takže zatím ahoj.